Hledáte prostornou 3+1 z lodí, tak to musíte jinam. Ale pokud chcete malometrážní byt o dispozici 2+1, který lze převést do osobního vlastnictví, tak jste na správné adrese. Nějaký pátek dozadu zde proběhla částečná rekonstrukce a byt si navíc můžete koupit téměř kompletně vybavený. Takže jenom přijdu a bydlím. Jo, a málem bych zapomněl. Koupě tohoto bytu pro vás může být skvělá investiční příležitost. Tak neváhejte a domluvte si prohlídku, protože co je dnes, nemusí být zítra.